Takže ahoj lidi, já jsem Fabia12 a vítám vás u dalšího videa. Jinak, jak jste si všimli, dělám nový svět, protože fakt tam jsem tomu už nemohla vyřešit, takže začneme od začátku. Tady dáme on. A seed dáme třeba lol, kosik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Byste když tak si to mohli nastavit taky. A kreativnou world. Dobře, takže hrajeme zase černý Minecraft z naší série návody. No. Jo, jinak jsem tady chtěla mít někoho pozvaného ještě, ale nějak to nevyšlo, prostě musela jít od počítače, no a potom, když jsem chtěla vzít ještě Vojtu, tak tento nebylo. Takže jo, taky budu začínat novou sérii. Uvidíte, ještě vám to nechám dobit jako překvapení, nebo je to nic záživného, ale prostě já to dobit chci ponechat jako překvapení, a pokud se někdo teda dívá. Co to? Co to? Zase takový sněžný biom. Doufám, že to už nebude tolik zlobit. Zkusila jsem teda restartovat Zkusil jsem restartovat Minecraft, černý Minecraft a OK, takže dnes, protože já bych se vážně vám chtěla něco ukázat, hodně zajímavého, tak my se dneska vydáme někam úplně jinam. Takže budeme potřebovat crafting tables, aby se vám ukázal, jak se to craftí, že? Potom blaze rod, okos Eye of Ender a essence of light. OK. Potom dál budeme potřebovat essence of light, ještě jednu svémáme. A no, to je myslím skoro všechno. Takže takhle a tady si dáme crafting table, sem dáme tuto, sem dáme takhle a sem dáme a budeme mít takovou hůlku, se kterou, když vlastně si někam stoupnete a kliknete na to políčko, kam stoupnete, se protnete takhle. A teď se vlastně dělá terajn. Vidíte, že to má ještě zajímavý fialová tráva, kdo by nechtěl fialovou trávu. Ano. A tady máme stromečky hezký. Je to tady zajímavý. Ale to nejvíc, co je tady zajímavý, je něco úplně úžasného. Nevím, jestli když máte písmu, tak jestli to funguje. Ano, funguje. A to nejvíc, co je tady zajímavé, je tuto. Vyvelni. Neboli já radši používám slovo draci, protože vážně jsou to jakoby, podobá se to podle mě drakům, ale správný slovo jsou vyvelni. Vážně je to úžasný. Draci, jakoby prostě. A my si naučíme, jak je ochočit. Takže možná to bude dobit na díl. Nejdříve. Buď je můžete celý hodiny zabíjet a čekat, až vás z nich spadne ta esence, vajíčko. No a jsou vlastně hodně druhů, zelený, žlutý, takový červený a potom je ještě jeden speciální drak, kterýho si taky ukážeme. On nevypadá nejdřív speciálně, ale potom, až ho budete mít, až budete být třeba vajíčko, tak to bude vážně úžasné. Takže teď se naučíme, jak se je ochočit takovým lehčím způsobem. A potom si ukážeme i, jak se je vzít domů. Protože když si je ochočíte tím způsobem, tak se ho nemůžete vzít domů. Takže budeme potřebovat tuto sedlo, který dáme na draka nějakýho. Potom na něj budeme neustále takhle klikat, aby
si na nás zvykl. Musíte být trpěliví. No a furt vlastně budete na něj také nasedávat, dokud si na vás nezvykne. Taky se může stát, on vás prostě bude pořád vyhazovat. Ale bacha, hlavně nespadněte takhle dolů, protože jinak spadnete vlastně ze světa. No. Takže taky musíte prostě dát nějakýho draka, který vás prostě na sebe pustí, no. No a vlastně takhle tady musíte furt klikat. Teď. Zapíšeme si Dragon 1. A vlastně je váš. Můžete tady takhle lítat, všechno. A slezete z něho F-kem. A pokud chcete tuto draka vzít ještě prostě jako domů, tak nebo dáte tuto sežat. Myslím, že to tak... Jak to? No, prostě ho máte ochočeně, ale myslím, že nějakou esenci, nebo že by to potřeboval víc. To by si byl pěkný hajzl. A jo, nějakou esenci, také musíte dát tu esenci, on vlastně, jo, on dal před ním. Také vajíčko přes to pérka. Přejdete a získáte vajíčko. Potom vlastně se portujete zase zpátky domů. Jo, vlastně já zapomněla. Tady se portovat nemůžete. Musíte se portnout, jak je tuto. To bílý, jak jste se tady portli. Tak tebe zrovna chci, miláčku. Vidíte ji? Toto je matka. Ano, matka šedé, jako vidíte, že má i víc hápeček. Ale ona vypadá normálně, ale je taková červená s okrajima křídla, takhle černýma. A my si potom ukážeme prostě, jaký chodí dál všechno. Takže já vám teď ukážu, co dělat, když získáte tuto vajíčko. Pokud si chcete ovšem jenom tady být prostě s těma drakama, tak není problém. Můžete se ho zde nechat, ale já víc preferuji spíše z toho draka odést přeci domů a potom na něm jezdit doma. Jakoby v tom normálním worldu. A no to bychom se potřebovali akorát pár toček. No, ovšem se zase omlouvám za lagy. Také si to dáme pár toček. Já jsem se někde... oh my god. Sem dáme vaj. Těm točkám byste správně měli. Dobrý, ono se už klub. Ne, já se dá. Také si prostě dáme vajíčko. Musíte být u toček, jinak vajíčko jakoby zmizí, zahyne jakoby, no. Vidíte, že takhle, ne, já ho sebrala. Jsem takový idiot. Ježiš, já ho zasadila, já ho dala sem. Oh my god. Takhle no, budeme to vlastně čekat, až se vyklube, nebude to trvat dlouho. No, dobrý. Tady si ho můžete pojmenovat třeba stejně nebo i jinak. A máte malého dráčka. Nebo vyverna. Tady to máte. Potom vlastně musíte počkat, až vyroste, abyste na něm vůbec mohli jezdit a tak dále. No a potom ještě vlastně, když půjdeme zase zpátky, tak si tady vemu si hůlku nějakou. Třeba si vemu... Ne. Už mě to štve. Vezmu si to také. Tady si vemu třeba pušku. Do ní. Mušky do ní kuličky. A ještě si třeba vemu
ještě si třeba vemu kuši, to je taky hodně dobré. Tak a teď jdeme na draky. A krádne na tuty. Ano, přesně na tuto. O, to bude trvá, protože se to nabíjí. Ještě se popovídám. No, zase utakala, to nemyslíš vadně. No, tam to je další. Prostě nějak pozabíjíte. A pozor, jenom tu ty černí a mají 80 životů, tak ho je poznáte, ano? Pokud se vám líbí ještě nějaký tu ten drak, tak si ho vše můžete vzít. Ale já vážně preferuji víc tuto, protože jsou prostě silnější a uvidíte, co všechno se s nimi prostě dá dělat. No, takže budete takhle prostě zabíjet tu ty matky pořád a pořád. A pořád, dokud vám z nich nevypadne vajíčko. Se 7 se to myslím dá taky udělat, ale já to raději udělám takhle, protože je to lepší. Jo, jinak, jak se říká, že jsem tady chtěla někoho mít, tak já mám prostě kamušku do medu a tato prostě teď měla jít od počítače, tak jsem si se chtěla vzít ale z povojtu, ale ten mi neodpovídal zase na Faceu. Takže to natáčím holcama, no. A to už ještě tady někoho budu mít a taky budu zjíždět novou sérii. Takže je, ahoj můj dráčku. Co bychom takhle zlítli? No, oni už odešli do asi určitě, že jo? To víš, že jo? Teď to osvětlíme. Tady se sice nic spawnovat nemůže, ale ty draci na noci jakoby odlítají a to když se postavit dát nedá. Jo, to bych vám mohla ukázat, co se stane, když jsem, když sem dáte postel, to je fakt jako, se mi to líbí. Cože? Jaha, já se to jak se píše postel. Tada! Ano, toto přesně se stane, když si položíte tady postel a chcete se na ně lehnout. Nevím, jestli to je jakoby záměr, ale myslím si, že ne. Já nevím, ode mě je to záměr kvůli těm drakům, že protože tady je to vlastně ten svět. Takže když vlastně chcete, aby se ty draci obnovily, tak se musíte zase vydat zpátky. No jo, no. Je to zlý. Tak já se vrátím zpátky. Nebo počkat. Tady změnit čas na den? To je asi ne, co? Nebo aspoň jako tady je prostě jiný možná, já nevím, časování nebo tak. Tak já se vrátím zpět do toho cesta, do toho světa a změním ten čas. No, terén. Tak vidíte, že tady je světlej a draci už by se měly vracet. Takže já si nabiju pušku a nabiju si i kuš. By se měla hezky z čeho mít. Jsme rádi.
Nic? No. Oh my god. Že... No... Další. Na konci s obranýma hápečkama. To bude hračka. Možná. Oh my god. Wow. Fuck you, Snake. Vajíčka se Snake. Asi potom taky ukážeme, ale myslím, že už většina z vás to zná. Dohraje ČM ovšem. Nebo červený Minecraft. Kdyby vám někdo tomu dopadlo slovo ČM, tak je to červený Minecraft, prosím vás. Mluvila se, že už mluvím do míň, ale už je večer. Už nějak nemám chuť ani domluvení. A taky se mi jasně plete jazyk. Klepou se mi ruce. Ne. No tak. Teď se vystřelíme. Vystřelíme na oblok. Chytám to, já to chytám. Je tady ještě mezi vámi nějaká matička? Moje matička milá? Asi ne, co? Ach jo. Nebaví mě to. Nebaví. Jo, tuto vám můžu taky ukázat. Tak je normálně první loď. Když si chcete okočit králíka, tak na něj kliknete první tlačítkem. Víte, že zmizel. A kde je ten králík? No u mě na hlavě. Uhuhu. A myslím, že vám to... Ne, tak ne. Bany. No. Nevím, jestli to něčemu pomáhá, že máte králíka na hlavě, můžete napsat do komentářů, ale myslím, že něčemu jo. Že já nevím, protože mně se zdá, že běháte rychleji. Divný. No, to je jedno. Tak ho doma je pustíte. A můžete si tady hopkat, jak chce. Lávo, na to bych si měla dávat bacha z mé vlastní zkušenosti. To už by to. No tak, je tady někde matka. No tak, ať je tady někde matka dráčků, nebo je vyvělní mother. Mother of Dragons. Nebo Mother of Ravens. Matko
kde pak si moje milá matička? No, ne, no, ne, no, ha, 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 ha. Čau, drakone. Nabijeme si pušku. Nabijeme si kuši. A jdeme najít nějakou matku, jestli už tady je. A už zase začíná noc, oh my god. Potřebuji najít nějakou matku. Co kdyby se... Kdyby jsem se dala spout na vajíčka. Ještě se tady zkoušet. Já musela by se to... Tady jako světyče, jo. Počkám, aby se to vůbec nelíhlo. OK. Ještě se z toho vylíhnou třeba i věci. To ví. Já bych já i sebe, že jenom nametnu. To tady osvětlila, aby se tady ty vajíčka líhala. Asi tady pod. OK. Takže jdeme dál. Tady číhat. Všetnout. Tenhle. Tak víte co? Já si vemu toho draka mýho. A když tak tu matku vám ukážu v příštím díle. OK? OK. Tady dráček bude růst. Wait. Čau. Čus. Ale jsi to do vodku? Asi nemá rád vodku. Yes. Jo, lištička, hezonka. No, takže ahoj lidi, já vás vítám u konce, mějte se dobře, užívejte si života a čau čau. Ježiši.